Jo. Já to pak switchím znova, jo. Jo, jasný. No, teď tě párkrát vyndám, jako... Úplně no stres. Tě nás víc, ty vole, proč mi to neswitchovalo, ty jo. Dělej, dělej, já to chci switchnout, dělej. Switch. Too many... Děláš si kozy. Vás je míň a mě to napíše too many players, jo. No toto hezky začíná. No ty koky. Aha, on se tam někdo připojoval. No ale zhyň! Lol. Ne, vy jste to byli, more. Tak to se vrátím k telefonu. Jau? Umřeli! Lekárnička, ty vole. Jau! Už mi přišel. Teď je nás míň, ale to je hodně trefnej tým. Jo no. Radši ne. Radši to nesvičuju. A počkám, to je dobrý. Se furt někdo připoje. Jo? Ježiš, ty vole, já si furt házím, ty vole, jakože lékárničku a ono je, to jsou náboje, ne, tě. Jo. Jaj. OMP, OMP. No. Morda, nebo. To bytla se špatná. Ježíš, a teď on má toho, ty vole. Tady jsou. Do pytle, do pytle! Zase ten pousat ten pán s tím MGčky, jestli. Jsem byl před Ačkem. Jo no. Já jsem tam házel morta. Hovno mech. To je zase skvat, ty vole. Ježiši, on je nás na střeše. Co tam dělá? Jau, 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 jau! Jo. Takhle se to dělá, vole. Takhle se to nedělá. Lol. No ale ten přibyl, že má rank 0. Že na tým místě, kde je.
Ty vole, tam se to točí, ty jste tam měli místo, ty vole, už je tam zase někdo, ty vole. Taky populární server, čověče. Jo, no. No to počlo. No ty koky. Ty vole, tady to všude bouchá, ty vole. Napovídej. Jau. Tady máš, vole. Tam je z první osoby, víš, vás. Jo. Kill cam, ty vole. Hejzle. Brňo, mortar, no tak to potrefný. Ne. Jo, gračem, jasně, no, největší frajer, ty vole. Jo. Jo, dobrý, no. Tohle fakt nechápu, ty vole. Prej no, tohle je strašně špatný tým. Jsem tam viděl ty levely. Ale mi tady nikdo nechcípá, ty vole, to je neuvěřitelný, ty vole. Mě říkají, že se nikdo neodpojil. No tak to je mazec, jako. Oni se spíš, a oni se odpojili od nás. Tak můžeš ke mně asi chci. Jo. Kde to bude, ty jo? Enter, switch team. Jo, switch team, ok. Jo, switch team. Epic fail. To byl epic fail. Echo, please. Jo. Join. Ne, suicide. Nechám ti tady lékárničko, nevím k čemu je. Ty vole. Aha. Metr, ty jo. Jde nahoru. Jde pode mnou. Tam jak jsem umřel, ty jo. Ty tam házel senzory, jak umřel. To víš. Piči, zas to...
když tak, kámo. Mám ho. Opře. Opře, opře. Hej, co máte prostě na Ačko? Ty vole, už jsem myslel, že nic. Defuzuju, já doufám, že jo. Já doufám, že jo. Ale oh, je to. Jasně. Ačko, před Ačkem, označené. Jo, dobrý. No, to Bčko je asi totál. On byl v Ačku na půdě, čověče. A to, respawnovali se na něho, víš. A další je v Ačku nahoře. A další. Ačko nahoře, zase, tyjo. Tři. Jo, vidím. Teče ho dolů, týpek. Plentuje. O, já to prdím, před Ačkem. Mám. Dobrý. Ještě jeden. Ještě jeden. Úplně to samý. Mám. Další dva. Jau. Ty vole, vedle jo. Mě. Já jsem udělal. Ne, je tam živuje, ty vole. Teď tam jdou jak svin. Aha. Ježíš, já jsem špatný. Ježíš Maria, proč to hraju? Jaj. Ty vole, pod tebou. Kurníkov. Jo, slyším. Ty vole! Za tebou! Já vím. A mě došly náboje. On ten frajer, vole, měl v tom sapiku trošku víc. Vlevo! Dole, pod tebou, jo? Jo. Střed. Hit. Mám jednoho. Au. Ty vole, co jsem furt hážu nějaký. Jo, spadl barák. Ty vole, dívej. Já dostal. A to jsem fakt nikoho nedal. Ty vole, takový hitů. Neumíraj, svině, neumíraj. Kudy kam, kde jsme to vždycky hráli? Asi na druhý straně. Jo, vlevo vlastně, tam je ten helikopter, ne? Jo. Heliport, ty helikopter, ty jo. A na tom, na střeše, myslím, že jsme chodívali, ty jo. Myslím, že jsme tam chodili ten roh a předtím tady ty. To si někde tady prostě. Někde tady prostě, jo.
tak tam neumírá. No pytle. Karl Gustav. To stacionární, asi. Jde, přetáčko. Jau! Ježiš, teď mě, tam bylo... No. UAV. Hej, ty vole, teď jsem ho nahitoval. No. Už je dole. Ty král. Tarda. Pustěte to, jo, mám pioní. Do pitle. Ještě granáta, týpka. Ty vole, bacha. Já jsem tě šel osvobodit, teda zachránit. Před tebou. Vlevo. Helikoptéra. Jak chce. Ne. To jsi mě kopla mrtvola, tyjo. Díky. Do prdele vevnitř. Není. Jau, do něho tam střílí borec a on, ty vole, se rozhodne prostě jako tou sajkou střílil do mě, ne, ty jo, protože házím lékárničku, ty. Do pytle. To je ta 416. No, kill assist, to je aspoň co. Před Ačkem, ty koky, čuč. Ježiši. Obíhá nás. Dva životy máj. Chci vidět nás. 16-8, hele. Jsi to dohnal jak svým, tam před tím Ačkem teď totiž. Jo, no. To bude být, tyjo. 16-8, dobrý, tyjo. Juhuu! Geronimo! Jak se tam na ty zbraně dávají nějaký ty optiky, ty vole, nevím co takovýho. Musí si to celý rozjet a je to myslím pátý sloupec a je to až dole. Jo, jako red dot, až, jo, čtyřikrát no, optika, no, no, jasně, no, no, takhle. To je jediný, co tam je. No, to bylo úplně OP, ne, víš co, jako. Úplně mimo, jakoby. Až ve trojce to otevřeli, ne, přece na ty všechny možnosti. Ale tady to bylo úplně jako
úplně to tak. Jo, tady se chodilo v základu, aha, jo. No, přesně. Dobrý, no. Jsem skoro mrtvý. No. A to. On je na střeše. Ačka. Dávám ti šanci se mu pomstit. To letí. A pojďte, pojď. Jdu. Ačko, X-Wing. Že by to bylo optimalizovaný, se říct nedá, tady docela ztrácím FPS. No. Ne, já nemůžu dát normální kill, tyvo. Já ho dvakrát netrefím na jistotu a pak ho dám přes zem. No ty koky, jo. 10 FPS. LOL. Asi tak. Navíc bych to neviděl. Já si říkám, ty vole, co mi tady bliká, hej, já mám na ruce trefený flare, ne, ty vole. Omno! Jau, dosa! Jo, Karl Gustav. Jo, no, to je zvoučí. Říkám, ty vole, co mi to tady furt bliká, ne, ty vole, co to je za laser, ty vole. Jo, dobrý. Můžeme se narodit už tady. Jo, ty asi pamatuj, když jsme si to, ne? Do ksichtu, když to dostal. Jo. Monitor. Vlevo, ty zaprošel! Jsem mrtvej. Sorry. Dobrý. On tě oživí, jo. Buď. Ale je mrtvej. Já ho dál, a on ten jo, náš tě oživil. Ne, kurva. No, hej, a tady se dívej, tady má se přece dalo chodit tady někde ten spodem, ty vole. Jo. Jo, tady jsme hodně umírali. Už já tady taky útočím, vole, se snipou, ne? Čemu mě u toho těšáku? Já nemám, vole, ten. To obejdeš, ne? Ne! Už jsem si taky vzpomněl, no. Taky, viď? Epic fail, vole. Já tam dal dva a ten toho třetího jsem nahitoval jako prase u toho těšáku, ne? Ale neměl jsem ten. Já nemám granát. Jo. Proč tam, teď ho mám, ty vole? Tak to máš dobrý, no, já jsem spadl. Aha, jo. Jsi taky připomněl starý dobrý časy, ano. Že jsme tam padali. Jo, taky říkal jsem si, že to zase tak lehký nebude, ty jo. Já bych tam hodil Immortal, ale já ho nemám v tom. Pozoroval. Au. Ale granátem jsme to, myslím, dávali. Jo. On je za náma, ne? Ty vole, tady no. No, dva. Tam jsou. A mám bývý. Já od těšáku, no. Tam musí někdo ten těšák zrušit. Aha. Buď raketou, anebo tam. No, jasně. Aha, už vím, proč se mi to jebe. Osmičkový vyhlazování. Hovado, prostě hovado. Funguje to, Erko Klim, dobře. Jau, No, I too hate, ty vole. Jo! Těšák dole. Ne, dobře ty. Jo, já na tebe nemůžu, no. Dobrý, pojď. Už jsem naspawnovaný. Au. Lol, tamhle nám někdo skočil do vody. Si ho to utužilo. Pásk dopadá. Označený, jo? Jo. Zad. On je tam někde ve stromě schovaný, ty vole. A čeká tam jak pička.
Jo, byl, viď? Ještě, jo, teď jsem ho vyndal, tyjo. Popas tos. A spadl jsem do vody. Aj. Kurva. Šáku, už mu to tam pouštím. Lup! Nazdar! Nemáš kempit. Jau. Už zase tady někde. Ne, na mě tady něco padá. Jo, vlevo, ty. Padá, ještě mi dal. No, zase je tady schovaný v tým, bez trochu. Jo, jo. Ne, ne, byl tady u kvádru. Dostal. Živej, ten co toto tak přežil. Jo. Tak to bude ještě někde jinde asi. Já to mám jeden nápad. Au. Au. Spěchávě. Povnome. Jo, mám ho, ty. No, to víš, tady, že tady no. Byl v tom. Sorry no. Já jsem stál vedle něho, viď. Pek. Že se tam nedostane. Vlevo, vlevo, Tardo. Hoď tam granát. Ty vole, já to nemám nastavený, ty granáty, ty jo. Tady. Třeba, jo. Mám jednoho. Tak jsem umřel. Ježiš, teď já mám ten flare, ty vole. Target. Ježiši. Označil jsem ho za 30, vole. Jo, já jsem to viděl, no. Měl jsem to no, super, fakt úplně. Děkuju, že jsi ho označil, ty vole. No sorry no, ty vole. To je mi ale hovno platný, kam. S tímhle se dobře chodilo, ty. Jo, jdu s tebou, ale. 416. A jdu na to. No. Já ho mám taky, ty vole. Pěchota protivníka, ty vole. Granáty pod sebe, víš. Tardo, hlavně označit, jo. Základ. Kill assist, dobrý. Jo, a mám to i s hovnometem, kámo, takže jo, to je ideální, však, ty vole. Jo. A už jdu ničit ten barák, ty jo. Jasně. Ještě se tak naučí střílet, vole, ten blbečku. Je u Bčka. Hej, máš, vole. Defuzuje, ale... Ty vole, tam byl ještě jeden. Granáty, no, granáty. Ty vole, jde mi. Přišel jsi pro mě. Do prdele. Kurva. To chce kódy, to chce kódy, ty. Tak teď jsi to roštípal, ty jo. Au! A ono stačí zničit ten barák, že jo? No teď, ty jo. Au! No, mi tady přijde na metr, ty jo. Saigou do hlavy, tak to už nedáme, ty jo. My jsme to odpalovali, ten barák, to mám čtyřkou, ty jo. Viď, ty jo. Karlem to vezmu, ty pět život. Jau! Čtyři. A kill enemy, vole, jasně. Před celou mohu. A došlo. Hej, to není to, vole, no. Není, no. Až ve trojce to udělali.
A tak u toho, já jsem se tam snažil, tak ty vole, jich tam bylo asi 5, ty vole, vyndal jsem 4, no, tak ty vole. Mě nasralo, toho 5. jsem dal až jak si řekl, no. Zleva, křiku, zleva, tady tuhle mapu zleva. Ty vole, vždycky zprava, kámo. Jo? Útok, útok zprava, ale teď defendíme vlastně. Utočíme. Dobře, no. Já jsem útok. Teď jsme taky útočili. No, nevím. No, ty koky. Tak to ne, ty vole, to moc nebo. Pojď, doplnej. Pojď, to dáme. Ču ty mini, ne? Ču. Jak za staravu. Ty vole, ty psi to asi neznají. Ej, ty vole, lebo od nás. No, ty vole, já jsem skončil na střeše, ale kámo. Ty jsi zaparkoval na střeše. Ej, a sopo, jo. Zkoušení. Medic, help me out! Jo, máš to tady, jo. Ty. Je tam mojí mrtvolky. Jsem tady, jo. Jo, jasný, pohodně. Pasivně, aktivně, znáš to. No! Jo, 0%, to jasně. To už je mrtvé. Teď spolu zprava. Bacha, půjdu v tebe. Prava. A mám jí, vole. Přes celou mapu, tím SVUčka. Jo, jde naproti. Je u těch konťáků. Jo. Už ne. Ty vole. Už tam jsou, co? No já mu dal, ty vole, za 50%, jo. Na 11. Jo. Jau! Ne, nezaměřuj, vole! To pitle. A je pokřivý. A zase prej combat knife, jasně no. Ale měli bysme to dát? Jo, jo, dobrý. Bčko, hajslu. Tak je to kolik je assist. Ty vole. Parkourista tam dal. To víš? To jsem pak nečekal. Tak.
Jsi byl ty? Jo. Potink? Yep. Zas tady, ty vole, ej, já to nechápu, ty vole, že já vždycky musím tady nějakýho natrefit, ty vole. Mám ho. Zase vpravo jde, týpek. Prošel mi, je tady, před tebou, metr. Mám. Dobré. Mám. Další. Vlevo, kolmo. Assist. To víš, přes barák, nazdar, headshot. Do pytle, granát. A zrovna jsem. No a ještě takový, ty vole, takový loupák, ty vole. Nevím, to taky dávám, ty vole. Pit. Let's go. To zkusíme z té levý. Kdo tady hučí? A to zkusím. LOL! Dítě, tady vedle mě, ty vole. Že jo? Oskurok, ty vole. Seru na to, já ho proběhnu a pak se spavneš na mě. Jo. No, oni hučí a i tady před náma, ty jo. Ne. I'm in. Tak ne. Jo. Jsme se dali navzájem, aha. To je dobře, vole. Jede ti to. Slyšíš ještě na poslední chvíli. No. Ty vo, ještě dál. Jo. Dobře. We are losing. Někdo sem čumí, čověč. Jo, na jedné hodině. A vlevo taky, ty jo. Úplně na hovno. Tady dostanu. Už je v zádech. Ty vole, mi tam došly asi tři, ne? Tak hlavně neumírej, no. Jo, 20% no. Zase, hej, jeden hit mu zase chyběl, ty vole. No, critical kill assist, jo. Tak to nedal. Pravda, že tohle bylo vždycky těžký. No, neumírej z tý 60, když tak jo.